mikrofonu máme pana Matěje Chvojku, ředitele OT stavebnictví společnosti ABF AS. Dobrý den. Dobrý den. Je sobota kolem poledne, takže myslím si, že už si můžeme dovolit ohlédnutí za letošním ročníkem Forarch Praha 2018. Tak co letošní Forarch Praha 2018? Tak ano, jsem velice spokojen. V každé hale se nám podařilo získat přední firmy a přední výrobce daného oboru, tedy co se týká jakoby stránky vystavovatelů a prezentace stánku, veletrh Forarch jde stále nahoru a z toho samozřejmě jako organizátoři máme velkou radost. Máte už nějakou zajímavou reakci od vystavovatelů? Veskrze pozitivní reakce a jsme za to rádi. S organizací, jak s organizací, tak vlastně s propagací tohoto veletrhu a vůbec s druhem návštěvníků a typem návštěvníků, takže veskrze pozitivní reakce. Prozraďte nám něco malého, když vím, že mám těžkou otázku, něco malého z příštího ročníku, to znamená to, co chystáte na Forarch Praha 2019. Chceme na první den umožnit vystavovatelům schůzku a nějaké jednání a domluvit si termínově hodinu a den setkání s posledními ročníky všech škol, a to jak odborných, tak vysokých, a umožnit si tak najít novou pracovní sílu. A to ve všech oborech, jak technických, tak stavebních, všech. Další věc, co chceme udělat, je inženýrský den, kdy na první den až druhý den chceme zvláště a speciálně na tady ty dva dny pozvat všechny architekty a projektanty a chceme na tom pracovat celý půl rok. Chceme se připomínat, chceme to plánovat, chceme, aby s tím počítali. Forarch není jediný stavební veletrh. Vy i na vizitce máte ředitel OT stavebnictví, to znamená, Forarch je jeden z té rodiny stavebních veletrhů. Které ty další stavební veletrhy nás čekají do příštího Forarchu? Tak už nyní se připravujeme na veletrh For Passive. To je veletrh nízkoenergetických a pasivních a nulových staveb. Takže to je první příležitost, kdy se můžeme opět vidět s vystavovateli. V březnu pak chystáme For Habitat, což je také stavební veletrh, no a pak už je jenom Forarch. My samozřejmě děkujeme, že jsme mohli být jedním z vystavovatelů na veletrhu Forarch Praha. Měli jsme zde stánek s online vysíláním, kde jsme nám vystřídalo přes 50 rozhovorů zajímavých hostů, takže za to samozřejmě moc děkujeme, že jsme tuhletu příležitost měli. Na Forarchu se nám tradičně líbí, protože tím, jak máte široký záběr oborů, tak vlastně pro nás je to příležitost na jednom stánku představit jak e-stav pro širokou veřejnost, tak TZB Info pro veřejnost odbornou. Měli jsme zde také velkou konferenci požární bezpečnost staveb, kde bylo více než 400 hostů. Váš kongresový sál je samozřejmě ideální prostředí pro takovouhle reprezentativní akci, takže my moc děkujeme a doufám, že se domluvíme na spolupráci i na příštím Forarchu, protože i my už máme nějaké nápady, jak bychom to mohli vylepšit, a budeme rádi hosty zase na dalším ročníku.